Maja Les v Uherském Brodě má svou dlouholetou tradici. Do akce se pravidelně zapojují všechny místní střední školy, které přípravě pod vedením studentů Brodského gymnázia neponechávají nic náhodě. Přípravy byly veliké, připravujeme to od září, je květen, takže je to jako hodně práce zatím je. Bylo to náročné obvolávat všechny kapely, hlavně schánět prostředky. Za to velice děkujeme městu Uherský Brod za obrovskou dotaci, ale taky sponzorům. Stejně jako každý rok Maja Les odstartoval průvodem studentů městem, který ukončil svou pouť na Masarykově náměstí. A nebyl to jen tak nějaký průvod. Studenti svým oblečením dokazovali, že mají smysl pro recesi a umí se bavit. Téma letošního Maja Lesu bylo cirkus. Máme tady hodně klaunů, mažoretky, máme tady prostě všechno, co v cirkusu můžete najít. A je tady hodně i civilistů, to jsme rádi. Na Masarykově náměstí před zraky početných diváků se nejdříve v programu představili hlucké mažoretky. Hlavním bodem však byla volba krále Maja Lesu. Šestice nominovaných se utkala v několika disciplínách. Nescházelo vtipné představení, taneční soutěž a také umění recitace. Všech úkolů se nejlépe zhostil student gymnázia a rodák z Hradčovic. Já se cítím velice báječně, protože já jsem věděl, že budu král a taky jsem toho titulu dosáhl. A jsem velice vděčný organizátorům za to, že jsem mohl být konečně král. Na krále Maja Lesu čeká v letošním roce nejen králování, ale také maturita na gymnáziu. Jeho příprava je však hodně specifická. V mobilu si totiž nahrál novou hru Hledání min. Já jsem se do toho strašně zažral a já den ode dne hraju prostě Hledání min. A jako chodím ven a takové, ale učit se učím. Vždycky večer, hodinku. Maja Lesové odpoledne na Masarykově náměstí na závěr zpestřilo vystoupení folklorního souboru Olšavěnka. Studentské oslavy máje vyvrcholily večerní zábavou s kapelou Marka Ztraceného, kterého doplnili i místní skupiny.